S chvilkou tam budem. Akorát je to celkem 4K. Já vím. MK14 má. Fajn, a tak ho zabijem. A jo, tady tak se neprozrazuj. Tady jsou totiž další dva týpci. A kde jsou? Už po mě střílí, ale 280. To by ví. 285. My jsme ti potřebovali jsme. Hej, furt je tam s tím klíčkem na 245. Na 245. Je nás pušil ze spodu, bacha, bacha, bacha. Je dole! Glíčko, je dole. Ty krávo! Co jsi to dal za hlavu? A tady jsou dvě mrtvoly, jo. Ale nahoře, Glíčko, nahoře, na kopce. Sedni si do té trojky a já půjdu řídit. Ne, ne, ne. To... Není to pravé. Doufám, že se tam našimli té jediné lodi, to jsme byli pěkně v píči. Hej, hej, hej! 260, 260, 2, 3! Au, au, au. Jeden... Já tam jedu autem. Já si dávám painkiller, jo? Já si dám painkiller. Mám jít autem? Jak, jako můžeš je zkusit na bejti. Jo, motorkou možná. Jako... Co je lepší? Motorka je rychlejší. Nice. Okay, okay. Až jsem tam pikoval jeden. Pikuje o tě, bacha. Kdeš mě? Snažím se. Ale nemám náboje. Běží k tobě jeden. Koukuju. Not, už by tam měl být jenom jeden. Už je jenom jeden s zvykovou helmou. Když mu tam nalazí granáty, když jsi tady. Já mám granát. Kde? Dole, furt na stejném místě jsou. Já vím, já jsem s tím teď pokusil, protože mě to už sejí. What the fuck? What? Hoď tam granát, jdi tam, ale hoď tam granát. Tak dole to nedovidím. Mám dva kily, už je poslední. Je na blízko. Ahoj. Také. Dělám si piču, on mi dá head, kulaky. Jo. Ne, nedělám si piču. 12. Máte. Dva kily. Ne, nemám. Nice. Mě minulé panvička zachránila výhru, normálně. Nevím. Jeden je na kole. Zapnul jsem ho, no. Máš dobře. Mám. Jo, oni jsou oba dva za mnou. Zřejmě. Tady už podle mě někdo bude. No, já si myslím, že chcípne na zádu. Protože on byl úplně někde na kopci. To je má. Vlastně už to začne víc. Týpek před 30, 30, 30. Máš. Nevím, co další. Máš. Máš tady okničku.
U mě je typek, náš. Hele mnou je typek. Tady můžu projít. Bacha, bacha, bacha. Jen úplně nahoře. Máš někdy? Nemám. Tak ne. Úplně nahoře. Další auto jede. Další jede. Jo, no. Zastavili. Aha, jo, jo. Jsem mrtvý, jo. Thank you.